Zdravé město Mladá Boleslav připravilo další boleslavské dny bez úrazu. Akce se konala na dopravním hřišti u 8. základní školy. Má zajistit osvětu před blížící se dobou prázdnin, dovolených a táborů v tématu snížení počtu úrazů v dopravě doma i venku v přírodě a na hřišti. Tato akce je určená hlavně pro děti ze základních mateřských škol, ale nejenom pro ně, v těch odpoledních hodinách je určená i pro širokou veřejnost, takže věříme, že si sem cestu najdou rodiče s dětmi. V minulém roce počasí nepřálo, letos to bylo ovšem ideální. Děti si na několika stanovištích mohly vyzkoušet práci integrovaných zdravotnických služeb. Už teď je vidět, že vlastně školy si tady vydovádějí. Je tady vlastně zastoupen jak policie České republiky, městská policie, je tady záchranná služba, je tady BESIP a mnohé další, takže všichni si určitě přijdou na své. Pro dospěláky byla připravena půjčovna vozítek Segway, každý si přišel na své. Každý rok se těším, že se svezu na vozítkách Segway a vyzkouším si opilecké brýle, které jsou tady velmi populární, tak jestli jsem se zlepšil nebo zhoršil oproti loňskému roku. David Klesa, 1. Boleslavská.